Ahoj, se Martin, vítejte u nového videa Vtipné. Začínáme právě teď. Jede blondýnka taxikem, taxikář zastavil, jsou na místě, tak slečo, bude to 120 korun. No a slečna, ježiši, já mám stovku, nemůžete mi soubrout? Tak jsme na závěru dnešního videa, jestli se vám tady to video líbilo, tak dejte like, napište komentář, dejte odběr a zvoneček, ať vám neuteče další díl. Vtipné, zatím čust.